V Praze dnes proběhla asi s největším očekáváním očekaná část studentského týdne neklidu. K demonstraci na Palachově náměstí se sešlo okolo 7 000 vysokoškoláků, pak se vydali před úřad vlády. Hudba, recese, hlasitý křik. Tak dnes vypadala studentská demonstrace. Na Palachově náměstí v Praze se dnes sešly tisíce studentů se stovkami transparentů. Odtamtud se vydali okolo právnické fakulty až před sídlo vlády. Kvůli tomuto shromáždění bylo nasazeno několik desítek policistů nad rámec výkonu služby. Jak se ukázalo, většina námi oslovených studentů přesně nevěděla, proti čemu vlastně protestuje. Vy jste ten zákon konkrétně četla? Já ne, ale mý kamarádi, jelikož jsme všichni v jedné obci právníci, tak určitě k tomu mají co říct. Ne, nečetl jsem ho, vím jenom tak z médií. O co v něm jde? Přečistě není snad ani možné, protože se ze dne na den mění. Pan ministr Josef Dobeš vyjádřil naději, že týden neklidu přijde se především větší informovanost o reformních návrzích. Demonstrace je součástí týdne neklidu, stejně jako noc univerzit, při které vysokoškoláci přespávali ve školách. Proti názoru studentů se postavil prezident Václav Klaus, který dokonce zrušil dnešní přednášku v Brně. Podle jeho slov studenti o diskuzi nestojí. Krajské štáby a Matěj Rychlý, Televize Nova. Na dnešní ráno by všichni v obci Železnice na Jičínsku nejraději zapomněli, jenže